měli. Jo, Libor ten je ukázkový, jako. Libor ten je ukázkový. Jinak tak nějak bych řekl v pohodě. Standard. To venku, to jsou právě tuhle chvíli mrtvoly. Už teď. Jsme se hrajou hokejko, budu jezdit autobusem Einschwein. To bylo jako co? Tady. Nás budou budit hajzle jedny skurveny. Normálně jdem tam, vole. Ty vole, já tam vlez na tohle. Jsem šel domů. On už nešel, když já. Ale vůbec to ne, to vůbec ne. Co si děláš, prdel? Tady lidi spěj! Hovado. Ty vole, ještě do rytmu si troubí, jako jo. No tak to jsem nežral. Čej, to jí hned řeknu snídaně. Díky. Organizátor, třeba si dát cigáru.